Máme tady další sestavu, nejen pro těhotné, tentokrát se mi zaměřila na zpevnění nohou, komplet. Posílíme jak jížděvé svaly, tak stehna, tak lítka. A na závěr jsem vybrala pár pozic, které i nohy protáhnou, tak aby nám svaly zůstaly krásné, štíhlé. Nejprve se připravíme ve stoji rozkročném, tak se zhoupneme ze strany na stranu, pokrčíme střídavě pravé a levé koleno a uvolňujeme kyčle a už zapojujeme stehenní svaly. Postupně uvolňujeme, můžeme snižovat těžiště. Tady jsem trošku zahřáli kyčle. Zastavíme se na jedné straně, vytočíme levé chodidlo ven, pravé dopředu. Pozice Utthita Parsha Konasana. Upírám ruku dlaní vzhůru, druhá ruka nad hlavou. Vydržíme 2-3 nádechy, výdechy. Dýcháme do horní části trupu, pohled směřuje vzhůru, nohy jsou zpevněné, koleno je přímo nad patou. S nádechem se pomalu srovnáme. Obě chodidla míří mírně ven, spojíme ruce, podsaďme pále. Jsem v takovém vyšším plie. Máme hodně zpevněné jížďové svaly, zpevněná stehna, stažená ramena dolů, trup je rovně, nijak ho nepředkláníme. Se vydržíme pár hlubších dechů. A pozici bočního úhlu, Utthita Parsha Konasana, si provedeme i na druhou stranu. Vytočíme pravé chodidlo. Koleno nad patou, ruka opřená o stehno, protáhneme druhou ruku nad hlavu, dlaň míří vzhůru, dech probíhá, pohled nahoru. Máme zpevněná stehna. A s nádechem zase srovnáme zpátky do stoje. Přiblížíme k sobě. Střídavě posuníme lítka a stehna. Lítka v pozici Tadásana. Spevníme se, vytáhneme vzhůru, ruce do svažení, neprohýbáme se v bedrech. Nádech, s výdechem předpažíme, jdeme do pozice židle, Utkatásana, balanční varianta. Podsazená pánev. Nádech, jdeme nahoru, Tadásana hora. Výdech, židle, pěkně jdeme dolů, až cítíme zapojení stehenních svalů. Střídáme zpevnění lítek, zpevnění celého těla, s výdechem pevná stehna. Jdeme ještě kousek níž. Naposledy s krátkou výdrží, 12 výdechy. Pozici hora, hlídáme srdce, neprohýbáme v bedrech, pevné kotníky, vytažená páteř. A pořád zůstáváme na špičkách, pozice. Utkatásana židle, stažená ramena dolů, rovná páteř, nepředkláníme se, podsazená pánev, hodně zpevněná stehna. Ruce, vracíme se zpátky do stoje, chodidla na podložku, teď protáhneme nohy, vyrovnáme se na pravém chodidle, pokrčíme levou nohu, pozice Natarajasana, na tanečník, pravá noha stevněná, levou protahujeme. Opět srovnáme trup, nenakláníme ho dopředu a zatlačíme kotníkem nebo dartem do ruky. Přecházíme do jiného záklonu, noha v založení, cítíme protažení právě přední strany stehna. Pravá noha celá zpevněná. Uvolníme pozici tanečníka, vyrovnáme se pořád na pravé noze, přejdeme do pozice Adha Chandrasana, díváme se dolů na podložku, opíráme ruku o zem, levá noha
zvednutá. Nejprve vytáčíme boky, pak vytáčíme ruku vzhůru, pohled nahoru. Tady cítíme zpevněné obě nohy, zapojení jak stehenních, tak jížďových svalů. Krátká výdrž, než se přesuneme nahoru, pohled zpátky na podložku, pak se teprve vytáhneme zpátky do stoje. Obě pozice se provedeme na druhou stranu, nejprve na Tadžásana tanečník. Vyrovnáme se na levém chodidle, pravou nohu pokrčíme, srovnáme se, zafixujeme pohled, zanožujeme pravou nohu a hlídáme si, ať se nám trup nenachyluje dopředu, je rovně nebo v mírném záklonu. Tlačíme nártem, kotníkem dozadu do ruky, tak aby se protahovalo stehno. Nádech, s výdechem pomalu pozici uvolníme. A jdeme do pozice půlměsíce Ardha Chandrasana. Vyrovnáme se na levé noze, zpevníme nádech, podíváme se dolů tak, kam chceme opřít ruku. Pravá noha zanožená, vytáčíme boky, vytáčíme případně trup. I pohled vzhůru, dech probíhá, teď zpevněné celé tělo. Ale zejména máme pevné nohy. Návrat zpátky, pohled dolů, pomalu vytáhneme zpátky do stoje. Upravíme si rozkročení tak, aby jsme mohli jít do dřepu až dolů. Chodidla mírně vytočená ven. Přecházíme do dřepu. Spojíme ruce. Mírně se můžeme pohoupat na chodidlech tak, aby jsme si srovnali chodidla, paty na podložku. Záda vytáhneme. Chvilinku vydržíme. Tady cítíme odtlačení od chodidel. Otlačujeme se od vnější strany tak, aby nohy byly pevné. Páteř úplně rovně, ramena stavujeme dozadu, tady nohy jak protahujeme, tak posilujeme, máme zpevnění jížďových svalů, tím, že se právě odtlačíme od chodidel. A nohy protáhneme další pozici, pozice Ardha Anjaneyasana. Vytočíme se pravé noze, levou zanožíme. Pravá noha je opřená, takže máme patu přímo pod kolenem. Ruce můžeme buď to přícně do spažení a do mírného záklonu. Pokud už máte větší bříško, by vás to táhlo. Propleteme jenom prsty z zády. Stáhneme ramena dozadu, hrudní záklon. Pohled vzhůru a vnímáme krásně protažení obou kyčí. Protažení stehen. Nádech, než přejdeme na druhou stranu, provedeme si pozici Ardha Uttanasana bez hlavu dolů. Nejprve bez výdrže, jen krátce prošlapujeme pravou levou patou podložce, tak aby jsme postupně uvolnili lítka. Srovnáme nádech, podíváme se mezi ruce. Přesuneme levou nohu dopředu, opět chodidlo přímo pod patu. Srovnáme záda, malinko protlačíme boky dopředu, propleteme prsty a se přecházíme do záklonu. Hrudník nahoru, krční páteř vytažená. S výdechem uvolňujeme kyčle. Nádech, ruce opíráme vedle chodidla. Ještě krátce přejdeme do pozice Ardha Uttanasana. Vytáhneme páteř vzhůru, stavíme paže, pak protahneme lítka k podložce. Hluboký nádech a výdech. A pomalu přecházíme do sedu. Protáhneme i zadní stranu nohou v pozici Janushirasana. Založíme levé chodidlo z vnitřní strany pravé nohy.
Vytočíme se v protažené noze, nádech a s výdechem jdeme do předklonu. Stačí opírat ruce vedle nohy, případně se můžeme uchopit za chodidlo. Vytáhneme se z pasu, jeden nádech a výdech, srovníme zády. Jeden nádech a výdech s uvolněnou krční páteří. Kulaty se srovnáme zpátky do sedu, než přejdeme na druhou stranu. Spojíme chodidla, ještě protáhneme kyčle, přísla, přitáhneme paty co nejblíž k tělu. Nádech, zvednutá kolena, výdech, kolena stáhneme dolů. Pozice Bhadrasana, vytažená páteř, hrudník dopředu, ramena dozadu. Dva nádechy, výdechy, s výdechem táhneme mírně kolena dolů. A ještě protáhneme levou nohu v pozici Janushirasana, založíme pravé chodidlo z vnitřní strany stehna. Nádech, vytáhneme ruce, protáhneme záda, výdech, přecházíme do předklonu, nejprve srovníme zády, jeden hluboký nádech a výdech. A pak uvolníme hlavu, ještě krátká výdrž. Kulatě srovnáme zpátky do sedu. A na závěr poslední pozice, říci želva Supta Kurmásana, kde protáhneme vnější stranu nohou. Opět spojíme chodidla, tentokrát je posuneme dopředu, kolena jdou do stran, trup nachýlíme dopředu s nádechem ruce do vzpažení, výdech uchopíme za chodidla. Nejprve srovníme zády, jeden nádech a výdech. Vnímáme protažení kyčlí, protažení nížší strany nohou. Chvilku se trváme, přivykneme. Hluboký nádech a s výdechem ještě uvolníme záda, krk. A kulatě se sníme zpátky do sedu. Tak tohle byla taková krátká série. Pokud chcete zpevnit svaly na nohou, připravím ještě jednu, kdy se zase převedeme jiné pozice.